Takže ahoj, zdravím vás všechny od Jirtu Trojky. Mě asi vůbec neuslyšíte, ale v tomhle díle se pokusíme driftovat. Jak vidíte, už jsme hezky začali. Dám to. No, vidíte, jak nám to jde. Vidíte, jak nám to jde, no. Lol, nic nevidím. A skončili jsme třetí. To je dobrý, tak... Jak tak? Ještě si kouknu na ukázky. Jsem zpátky. Teď jsme vybočili a jedeme picky. Lol. No, tak to by bylo hezký. To by byla hezká jízda. Ují. No, tak uvidíme se v dalším videjku. Tak se zatím mějte. Čau. A potomhle natočím nějaký... No, potomhle. Hned to nenatočím, ale ráno to natočím. No, vlastně... No, bude to tam uploadovaný někdy, ani večer někdy. No tak to máte jedno. Prostě někdy natočím takový videjko, kde si rozhodnete, jakou hru mám natáčet. Tak. A to by bylo ode mě všechno, tak se zatím mějte. Čauky.